Technická správa komunikací zprovoznila cyklostezku mezi Cholupicemi a Dolními Břežany. Stezka je koncipována zároveň jako výletní procházková trasa pro občany obou obcí. Cyklostezka je určená jako smíšená, tedy nejenom pro cyklisty, ale i pro pěší jako vycházková oblast, která je spojená i s altánkem a odpočinkovou částí. Cyklostezka s asfaltovým povrchem je dlouhá 12 metrů. Její šíře od 2,5 do 3 metrů by měla uživatelům poskytnout dostatek místa pro obousměrný provoz. Toto spojení bylo původně polní cestou, poměrně často využívané. Na žádost městských částí jsme přistoupili k kompletní stavbě nové cyklotrasy a je zasazená do betonových zárub. Zpevněná komunikace také umožňuje cyklistům i místním lidem pohodlnější cestu, zejména v nepříznivém počasí. Stezka totiž vede z velké části napříč polem. A tak jako dobrý pro cyklisty. Dá se jezdit, když prší, že jo? Jsem víceméně každý den, taky projíždím svoji trasu, ale to určitě je lepší, no. Nemáš plný kolo a nic. Je to nová cesta, tak uvidíme, jak dlouho vydrží nová. A jako na jízdu je to určitě dobrý. Technická správa komunikací plánuje do budoucna tuto stezku dále prodloužit. Vše však bude záviset, zda se jí podaří odkoupit potřebné pozemky od jejich majitelů. David Vilček, Televize Praha.